Věřím v tebe, duše má. To druhé, co jsem, nesmí před tebou, nesmí se před tebou ponižovat. Aniž ty smíš být ponížena před tím. Natáhni se se mnou do trávy a povol svému hrdlu. Ne slova, ne hudbu, ani rým nechci, ani obyčej nebo přednášku, ani ty nejlepší. Mám rád jen kolébání tvého stlumeného hlasu. Pamatuji se, jak jsme spolu leželi za průzračného letního rána. Jak si položila hlavu do mého klína, něžně se nade mnou naklonila, rozepěla košily na mých prsou a ponořila svůj jazyk do mého obnaženého srdce. A sahala, až si dosáhla mé vousy a sahala, až si uchopila mé nohy. V mžiku vyvstala a rozestřela se kolem moudrost a klid, jenž přesahuje všechny důkazy světa. A já vím, že ruka Boží je zaslíbena mé. Vím, že duch Boží je bratrem ducha mého. Že všichni muži, kteří se kdy narodili, jsou bratry mými a ženy sestrami a milenkami mými. Že těžištěm stvoření je láska a bezpočet stvolů svěžích i schýlených na polích a hnědých mravenců v jamkách pod nimi, mechoviny na klikatině plotů, hromad kamení, bezinek, divizen a pastuších tobolek.